Vyrůstala v zaostalé osadě na Slovensku. Dnes je jí 11 a poráží soupeře na šachových turnajích. A zaujala i jednoho z nejlepších šachistů všech dob, Anatolie Karpova, který si s ní zahrál partii. Agáta Berková remizovala. K šachům ji přivedl její otec, který má v péči. Natáčel Martin Mikule. Nebuď taká na mě prísná. Proč jsi se ani odstupil s dámou? Dobre. Nie. Ja som skúšal, že či to vidíš. Dobre? Takže tak. 11-letá Agáta Berková při krátké šachové partii se svým tatínkem a prvním trenérem. Před 6 lety ji začal učit první šachové tahy. Dnes už ho dcera často porazí. No to je prehraté. Před 3 lety vyhrála Agáta slovenský turnaj GPX pro děti do 8 let. Ve stejné věkové kategorii skončila na mistrovství Evropské unie 6. Šachy hrám preto, protože mě to velmi baví. Stretávám se přitom s lidmi. Rozvíjem si aj myslenie. Agátka začala hrát šach a prvé ťahy na šachovnici. V čase, keď ešte chodila do materskej škôlky, mohlo to byť 5-6 rokov, a v čase, keď navštevovala komunitné centrum a videla, ako vlastne hrajú ostatní moji zverenci vlastne šach. Čiže v tomto čase vlastne sa nejakým spôsobom stretla so šachovnicou. Za svou krátkou šachovou kariéru si stihla zahrát i s těmi největšími hvězdami. Remizovala s šachovým mistrem Kanady slovenského původu Tomášem Krňanem a dokonce i s někdejším mistrem světa Rusem Anatoliem Karpovem. Na vianočním turnaji a druhýkrát byl otvárat školu Žiary nad Hronom a tam jsme si zahrali aj simultantku. A remízovala jsem. Ty jsi remízovala? Jak je to možné, že jsi s mistrem světa remízovala? Normálně jsme hrali, ale podle mě má aj trocha nechal. Že to bylo přátelské. I světové šachové legendy zaujala holčička pocházející z prostředí, které má k prestižním šachovým soutěžím daleko. Agáta totiž první 2 roky svého života vyrůstala uzvolena v zaostalé romské osadě bez elektřiny i tekoucí vody. Agátka je dcerka, která som mal s priateľkou a která žila vlastně v osadě na Starej Kremničke. Nikdy sa nehambím a som hrdý na to, že som tam žil, kde som sa naučil, čo je pokora. S přítelkyní se ale Milan po 2 letech rozešel a navzdory zvykům panujícím v této komunitě si prosadil, aby úřady svěřili dceru právě do jeho péče. Dnes se o ní stará jako samoživitel. U Rómov prostě prevláda, že matka by sa mala starať o dieťa a jednoducho, že by malo patriť matke dieťa. A nevedeli sa s tým stotožniť, že jednoduché ja bojujem o Agátku. S mámou se Agáta prakticky nevídá. Po několika letech ji navštívila teď ve čtvrtek společně s námi díky natáčení této reportáže. Co na ňu hrdá? A co na to říkáte, že vaši dceru, že Agátku šachy baví? No, voľaký podnet k tomu musela mať, neviem. Neviem, kde sa... tým ona stretla, ale tak každému človeku sa niečo skrýva. A keď na to človek príde, tak... Niekto tady v osade hraje šachy? To prosím vás, nie. Představu, že Romové šachy nehrají, boří právě Agátin táta. Před 5 lety založil šachový tým Hrochočtí jezdci. On tam zozbíral nejaké deti z tej komunity rómskej, založil pre ne čisto šachový klub. A je to super vec. Myslím si, že tie deti tým pádom získali nejaký cieľ v tom živote, ktorý by možno niekedy nemali. Keď sme sa zjavili, že zrazu hrajú, všade ticho a zrazu všetci sa obzrú, hej, a jednoducho, čo tu robia títo Romáci? Tu hráme šach, veď vy neviete hrať šach, my vás nepoznáme. A začali si. Hej, a proste v rámci tej neverbálnej komunikácie bolo to aj deťom nepríjemné, hej. I mnozí romští šachisté už mají dnes na Slovensku úspěchy i uznání. Dokazuje to právě příběh Agáty.
Nestáva sa to často, aby či už dievča alebo chlapec malo taký záujem a pomerne aj celkom slušné logické myslenie, aj kombinačné myslenie, že sa môže porovnávať, dá sa povedať, v rámci Slovenska so seberovnými a nemá ďaleko ani od tej špičky. Agáte se daří nejen v šachu, ve škole se dobře učí, je v 5. třídě a už sní o tom, že jednou vystuduje vysokou školu. Chcela by som byť asi rozvodovou právničkou alebo lekárkou. A proč zrovna rozvodovou právničkou? Aby som mohla otcinovi pomáhať s jeho frajerkami. Agátka je vlastne lastovička, aj moji zverenci. A možno o pár rokov zistíme, že takých talentov je viacero. Ale pre mňa je dôležité to, nevychovať z nich profesionálnych šachistov, ale vychovať z nich ľudí, ktorí sa dostanú k lepšiemu vzdelaniu. Agáta ví, že nejen ve škole, ale i v šachu má velký kus cesty pořád před sebou. Pokud jde o cíle, je skromná. Podařilo se ti porazit nějakého dobrýho šachistu na Slovensku třeba? To zatím ještě nie. Máš nějaký takový plány? Samozřejmě ano. Koho bys si chtěla porazit? Asi svojho trenéra.